Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a tady to video nebude gameplayový, bude to povídání a uh, tak nějak jsem cítil, že by bylo fajn natočit nějaký takovýhle video, kde bych vám řekl, co bude vlastně s tímhletím kanálem, nebo celkově s mojí tvorbou dál. Uh, začnu teda asi úplně uh, tím, že jste si pravděpodobně všimli, že jsem poslední dobou začal hrát uh, druhou hru, za začal jsem hrát Wild Rift, což je v podstatě LOLko, akorát opět adaptovaný na touch, je to oficiálně od Riotu. Uh, a tím, že já jsem prostě mobilní hráč, mám prostě nějaký ty mechanický skills na tom tači. a prostě hraju na jak tak jsem začal hrát i v Wild Rift. Poslední dobou uh, mě tady ta gameska baví třeba ve všem víc než tanky, uh, protože tam není žádná RNG mechanika, uh, jde tam v podstatě jenom o váš skill, samozřejmě prostě uh, jsou tam další nepříjemné věci, jako prostě teammatei, ty tam jsou možná snad ještě horší než v tankách kolikrát, ale... Uh, ta, hra, ta hra je prostě konzistentní, nebo mnohem víc konzistentní. Uh, není tam RNG mechanika, nedějou se vám tam bouncy nesmyslní, nedějou se vám tam low a amoreky a takovéhle věci. A tím, že já mám na tankách uh, nějakých 15 000 hodin, prostě hrajou tu hru z 8. tak uh, prostě tanky pro mě už, uh, není tam pro mě nic nového. V týře není jediná věc, kterou bych já nedělal, nevyzkoušel, nehrál. A prá, právě jako o to víc mě právě baví ten Wild Rift, kde mám opět nový prostor, se naučit spoustu věcí. Vidím tam ten progres, když se v té hře zlepšuju. A tím se jako do, tím, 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 chci říct to, že pravděpodobně v dohlední době můžete čekat teda víc Wild Rift streamů. Rád bych řekl, že nekončím s tankama. Já nekončím s tankama. Uh, ale tanky stejně hrajou méně, ať už je to daný tím, že prostě mě ta hra poslední dobu upřímně neskutečně s, jako sere. Prostě to tak je. A uh, za druhý nemám prostě tolik času. Uh, přece už nejsem děcko, který má po škole celý den uh, na gamesení a kolikrát i při škole čas na gamesení. Tak to už prostě není a uh, já tolik času bohužel taky nemám. A když už Kolikrát si chci třeba zahrát, prostě večer na chill, tak nechci hrát tanky a chci si radši zahrát ten Wild Rift. Uh, Což mě vede na myšlenku, uh, že Wild Rift dosud jsem streamoval normálně tady na YouTube. Uh, rozhodl jsem se, že pro uh, ty z vás, kteří uh, chtějí koukat na mě, jak hraju LOLko, jak hraju Wild Rift, tak uh, se s Wild Riftem vrátíme opět na Twitch, uh, lomeno Trovo. Budu streamovat na Twitch, budu restreamovat na Trovo, protože to je zajímavá nová streamovací platforma, uh, kterou mimochodem vlastní stejná společnost, která vlastní Riot Games. A uh, streamovat uh, Riotí hru na Trovu je prej docela... Pardon, za, om, om, se za ten kol. Je prej docela uh, lukrativní, takže uh, to vyzkoušíme. A na YouTube zůstane čistě jenom tankový content. A jak říkám, nebojte s tankama, nekončím. S pořád budou, nebudou asi úplně každý den, ale budou. prostě budou stále. Akorát se k tomu prostě přidá. Nebo respektive, Valtrift, který bych teďka hrál, který bych zapl prostě po tankách na YouTube, tak zapnu separátně na jiný platformě. Uh, na Twitchi, uh, můj Twitch uh, twitch.tv lomenoxeroga. Uh, respektive Xterogaviasus, uh, ne Xterogal, Xterogaviasus. Uh, uh, kdybyste náhodou uh, nevěděli, tak uh, tohle je můj Twitch kanál, nebo 2400 followers, uh, budu moc rád, uh, pokud tam dáte třeba, třeba follow a uh, uvidíme se teda u Wild Riftu. Uh, další věc, o který jsem chtěl tady mluvit uh, v tomto videjku, já jsem se to měl sepsat, protože já mám straže zapomenu na něco a až to dotočím, tak mi dojde, že jsem neřekl něco důležitého. Uh, Každopádně založil jsem uh, dva nový kanály. Založil jsem dva nový kanály a to Xterogaviasus IRL a Xerogaviasus Klipy. Uh, jak už tady ty kanály mluví za sebe, tak uh, jeden z nich bude na občasný IRL videjka, o čemž už mluvím fakt hodně dlouho a i vy mi o to hodně prosíte, mohl bych tam dávat třeba, nevím, Day in the Life nebo, nebo nějaký takovýhle videa. A Xerogaviasus Klipy uh, Rád bych, uh, rád bych začal s Formou, nebo s formátem videí Shorts, která je poslední dobu na YouTube docela velká, docela boomuje a uh, rád, protože ten algoritmus Shorts funguje jinak, tak uh, jsem se dočetl, že není vůbec jako špatnici založit, pokud jste už stávající content maker, založit na Shorts uh, separátní kanál. Uh, respektive na prostě, nebo shorts, uh, lomeno klipy, říkejte si to tomu, jak chcete. Uh, odkazy na ty kanály budou v popisu, budu moc rád, pokud tam už teďka hodíte třeba nějaký odběr. Uh, na ten idol kanál nevím, kdy tam něco přiletí, ale na ten, na ten klipový kanál bych chtěla začít uh, uploadovat ideálně třeba od uh, příštího streamu, takže nezapomeňte klipovat, protože na YouTube bude ze streamu klipovat. A, a tam budeme mít prostě funny, funny meme uh, clip content na jednom místě. Případně ten, uh, ten IRL content na jednom místě. Ještě jednou teda klasicky x vs. IRL a X-Rock vs. klipy. Mimochodem, vidíte tady to číslo. Já vám moc krát děkuju za dosažení 9000 odběratelů. Jste úplně skvělí a velmi brzo začnu pracovat na speciálu za 9000. Protože tady na tom kanále jsem dělal speciál vždycky po 3000. 369, takže... Uh, Speciál doufám bude v nějaký, v nějaký, řekněme, dohledný době. Jedna z posledních věcí, o které jsem s váma chtěl mluvit, tak jsou videa jako takový. Všimli jste se asi poslední dobou, že aktivita je taková, že třeba 10 dní vydám video každý den a pak třeba 10 dní nevydám video. Mě tady ta nekonzistentnost upřímně dost sere, protože to pak má vás YouTube algoritmama a... V podstatě jenom se tím ubližuju na dosahu. Tím pádem já jsem se rozhodl, že uh, bych zavedl nějaký jako jasnější řád do mých videí. A uh, mám tady úplně profi scénu v malování a uh, teď vám řeknu, co můžete čekat v dohlední době tady na tomhle kanále za videa. Uh, bude se jen o tanky na tomhle kanále, jak říkám, už jenom tanky a uh, Wild Rift případně na jiný streamovací platformě. Uh, Každopádně máme tady zatím uh, dvě, dvě videosérie, který uh, jsem točil nebo točím uh, pravidelně. Samozřejmě se jedná o hashtag uh, NDRT, který teda tenhle ten týden nevyšlo, za což se omlouvám, uh, protože uh, neměl jsem čas, pak jsem se probudil, druhý den byl patch, všechny replay rip, prostě nešlo nic, sorry. Ale uh, hashtag NDRT, který uh, budu dbát na to, aby vycházelo každý pondělí, každou středu budu dělat maximum pro to, aby se vrátila série uh, hashtag SSS, to znamená Středa strašných strojů. A rád bych sem přidal a vytvořil úplně novou videosérii, která bude vycházet v pátek. A to hashtag Shop, protože za první mě unavuje furt v četu na streamu odpovídat na otázky, jestli se vyplatí ten nebo onen prémia jak v shopu. A za druhý VGčko hodně, hodně často refreshuje obchod a myslím si, že není vůbec špatný formát, Vždycky v pátek vám uploadnout videjko o tom, co, co se za poslední týden objevilo v shopu, říct vám o tom pár slov, jestli se, se to vyplatí, nevyplatí, ať vy prostě, když přijdete v pátek v odpoledne ze školy nebo z práce, tak můžete kouknout na moje videjko, dát na moje rady a koupit si na víkend třeba nějaký tenčík, který pak můžete gamesit. A tímhletím bych teda rád... Jako oficiálně zahájil příštím pátkem novou teda videosérii, a to hashtag shop. Jak jsem říkal, a název mluví dost jasně, prostě bude. si budeme říkat o tom, co se vyplatí koupit v shopu a co ne. Tyhle ty tři videa, nebo tady ty tři druhy videí, nebo kándry, bych chtěl stoprocentně každý týden vydat. To je pondělí, středa, pátek. Je tu ještě čtvrtek, je tu úterý a je tu víkend. To jsou další čtyři dny na videa. Já tím, že prostě jsem použil už pracující člověk a prostě do toho touch Gear a do toho prostě milion dalších idol věcí, tak nevím, nechci vám tady slibovat, že budu schopný vydávat videa každý den, ale chtěl bych opravdu stoprocentně pondělí, třeba pátek tady ty tři stálý videosérie držet a ty zbylý dny úterý, čtvrtek a víkend by byly volný prostě pro nějaký content, který bych pro vás měl. Ať už prostě něco speciálního, nebo nějaký komentovaný replay, nebo něco takového. Takže tím letím i já sám sebe, tím, že vám o tom teďka dělám video, vím, že se na to video podívá asi docela hodně lidí, tak v sobě budu mít takový ten pocit, že mi bude blbý se na to příští týden třeba vysrat, jenom protože budu třeba unavený nebo něco. Takhle vím, že pokud vám to teďka řeknu, vy to uvidíte, budete se na to těšit a já vás zklamu, pokud to nevydám. Takže tady to video celý dělám jenom tak trošku jako pro sebe, abych se tím nějak jako namotivoval uh, nějak být trošičku víc produktivnější. Takže tohle to by bylo teda k videím a k tomu, co nás čeká v dohledný době nějaký nový kontent nebo něco. Samozřejmě uh, je tady ještě uh, série která jako nemá hashtag, ale Xeroga uh, Momenty. Xeroga Momenty už nevyšly opravdu hodně dlouho, uh, je to proto, že nemám aktuálně jako žádného aktivního editora, ono by nebylo problém se ho sehnat, ale prostě, opět, jsem trošku línej, upřímně, uh, trošku tu flákám tady to, ale tím, že máme, uh, tím, že máme nově Xeroga Klipy kanál, tak tam, když se budou storovat klipy, který vy samozřejmě musíte klipovat na streamech, a pokud teda už klipnete nějaký, uh, nějaký moment, tak je nezapomeňte hodit na Discord do roomky Clips, která je tady, takhle nahoře, tady, takže se mahají ty klipy. Uh, tak uh, tam na tom kanále budu storovat klipy a tím pádem pak bude jednodušší vy, vybrat ty nejlepší a vybrat pak editora, který uh, by z toho pak udělal nějaký hezký celek, a to by byla další teda videosérie k Momenty, která už je taky teda bohužel trošku mrtvá. Takže tak, takže tohle to by bylo teda, uh, co se týče, co se týče uh, mýho kontentu, nebo co se týče jako uh, tady toho kanálu do budoucna, ještě jednou to v rychlosti schrnu, jedna nová videosérie každý pátek, znovu obnovení, uh, znovu obnovení Středy Strašných Strojů, Uh, dbání na hashtag NDRT, protože tu sérii máte hodně rádi a hodně mi píšete, když nevíde, jako kde je, proč nevyšla, takže to se taky chci vyvarovat. A Wild Rifty content, který bude, ať se vám to líbí nebo ne, ale nezlobte se na mě, uh, já prostě nebudu hrát tanky jenom na sílu, jenom protože já jsem tankový kanál, když mě to hra prostě nebaví a nemáme už to nabídnout. Budu hrát tanky dál, ale bude k tomu Wild Rift. Ale pro ty z vás, který sledujete tady ten YouTube kanál jenom kvůli tankům, tak se Wild Rift přesune na Twitch Lomeno Trovo, odkazy budete mít v popisu. Takže kdybyste mě chtěli sledovat, tak budu moc rád. Vše, všechny ty odkazy na ty kanály v popisu a já to už asi nebudu dál zdržovat. 13 minut jsem tady povídal do zdi. Každopádně takhle to prostě Děkuji moc, díky, že se mnou držíte stále dál, děkuji vám za 9000 odběratelů na tomto kanále, velmi brzo se vidíme u nějakého dalšího streamu, anebo dalšího videa a doufám, že u toho speciálu. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj.